Jako vždycky, jako všude, ale tady to musí být dneska nejlepší, jo? Lidi, tady to dneska musí být nejlepší, jo? Pepe tvrdil, že tady asi 7000 lidí bylo včera. To si myslím, že je tady dneska taky. Ale tvrdil, že atmosféra byla včera lepší. I kdyby byla, my jsme Valda Gang. To znamená, že vy teď, co jste pod tím pódiem, chvilku ticho, a my jako Valda Gang, aby jsme věděli vy, že tam na tom kopci jste, tak pro mě udělejte to, že se postavte. No postavte se, ať se jdeme bavit. Jste tam? Tady jsme jednou ruce, tady dole? Když jsem sám doma, já poslouchám Vávra, starý